V minulém díle jsme se bavili o tom, co všechno je ve vesmíru nejblíže. Jenže jeden typ objektu jsem vynechal, a sice černé díry. No, řeknu vám ještě, že tak, protože ať už bych řekl v minulém díle cokoliv o černých dírách, tak v tuto chvíli by to už neplatilo. Bude dobré vědět, jaká je nejbližší známá černá díra. Když kouknete do souhvězdí dalekohledu, tak i bez dalekohledu uvidíte objekt HR 6819, který vypadá jako obyčejná hvězda. Při trošku bližším zkoumání je ovšem jednoznačně jasné, že nejde o jednoduchou hvězdu, ale spíš o dvojhvězdu. A někteří astronomové mnohem radši koukají na dvojhvězdy, než na obyčejné hvězdy. A proto na ní zaměřili ty největší dalekohledy, které jsou například v Chile a podobně. Astronomové zjistili, že zatímco jedna složka pomaličku obíhá kolem té druhé, tak ta druhá složka se jaksi vrtí s periodou asi tak 40 dní. Při bližším zkoumání jsme zjistili, že obíhá kolem černé díry, která samozřejmě z principu není vidět. Je to objev týdne. Pro astronomii je objev takovéhle černé díry poměrně velkou událostí. Nejenom, že to je nejbližší černá díra, kterou vidíme, ale zároveň je to černá díra, která neobsahuje akreční disk, což je poměrně vzácné. Vysvětlím proč. Černá díra totiž z principu není vidět. Je to malý kompaktní objekt, který pohlcuje všechno, včetně světla, a je tak malý, že kdybychom hmotu slunce použili na výrobu černé díry, tak ta černá díra by byla velká jako malé městečko. A proto, když chceme vidět černou díru, potřebujeme buď, aby interagovala se svým okolím, to znamená, aby obíhala kolem nějaké hvězdy, a tím pádem pozorujeme to, jak černá díra ovlivňuje chování hvězdy na její orbitě, a nebo potřebujeme, aby okolo černé díry byl akreční disk, což je něco jako Saturnovy prstence, ale z pekla. Protože zatímco Saturnovy prstence jsou chladné kousky kamení a ledu, které si to pomalu a loudavě šinou na Saturnově orbitě, tak akreční disk okolo černé díry je hmota, která je rozhavená na extrémní teploty, která obíhá rychlostí blízkou rychlosti světla a která samozřejmě září obrovským výkonem, protože je rozhavená. Pamatujete si určitě na fotku černé díry, která vyšla v loni? To nebyla přímo fotka černé díry, ale byla to fotka akrečního disku, který se kolem ní vytvořil. Pokud černá díra takový akreční disk nemá, musíme spoléhat na to, že bude mít na své orbitě nějakou hvězdu, jako je právě v tomhle případě. Tato nejbližší černá díra se nachází pouhých asi 1000 světelných let daleko, což je srovnatelná vzdálenost například s hvězdou Betelgeuse, o které jsme nedávno povídali. Je dost dobře možné, že i mnohem blíže Slunci se nachází spousta dalších černých děr, proto si myslím, že to, že tento objekt obsahuje nejbližší černou díru, třeba za 2-3 roky už nebude platit, protože díky lepším a lepším pozorováním objevíme mnohem blížší černé díry. Do té doby vám děkuji za pozornost a děkuji Slezské univerzitě v Opavě a oboru multimediální techniky za jejich podporu. Přeji vám příjemný. Já se jdu ještě vyspat. V dnešní době už dávno neplatí, že by velkých objevů byl schopen jednotlivec, tak jako to bylo dřív, kdy třeba William Herschel dokázal objevit novou planetu, objevit infračervené záření, několik galaxií, několik komet, poskládat několik symfonií a ještě k tomu si složit vlastní dalekohled. V dnešní době je všechno spolupráce mnoha vědců a právě i na objevu této černé díry se podílelo mnoho vědců. Co je pro nás zásadní, tak jedním z těch hlavních lidí, kteří na tom pracovali, byl český astrofyzik Petr Hadrava. Děkujeme mnohokrát, že šíříte dobré jméno české vědy ve světě. Díky moc. Čus.